Jsem já, ne? Volám tě, aby si vypnul to. Vy to tady fičí, vy budu natáčet. Vypni to. Nemůžu takhle foukat. A tady teďko čekám hosty. To je zpěvačka dneska. Ale jaká zpěvačka? Tady nemůžeš foukat. Vypni to tam. Jo. Teď to vypne. Takže já si myslím, že co to pustíme. Já jsem na to vycejkovaný. Dneska budeme, my jsme ještě nešetřili, dneska budou normálně fišáci, dneska bude, všechno bude, normálně maso, všechno. Možná i jiný věci ještě. Tak jo, tak už by ta Jana přišla. Ahoj, ahoj. Dneska jsme si pozvali ženu, zpěvačku. A tou zpěvačkou je tady Jana. Jano, ahoj, já tě tady vítám. Ahoj, jsem rád, že jsi přišla. Jsou prázdniny, grilování. Pivo si dáme a zeptám se Jany na to, jak začínala s hudbou, s muzikou, se zpíváním. Asi někdy hodně zamlada. No hodně zamlada, to je pravda. Sice u nás nikdo jako veřejně nezpíval, ale můj tatínek, já jsem taková Češka, Slovenka a tak tam mám ještě maďarskou krev. A můj tatínek vlastně se narodil na Žitném ostrově a šel do Čech vojenči. No a měl prostě k tomu sklony, rád zpíval, byl takový zveselý. Tak asi jsem to zdědila od něj, no. Takže už vlastně na základce jsem chodila do sboru a prostě jsem cítila, že ta muzika je pro mě něco výjimečného. To bylo v Táboře, no. Já jsem se narodila v Táboře. Byla jsem v Táboře až do svých 15 let a pak jsem šla na pedárnu do Prachatic a odtud už jsem se vdávala do Budějovic. No. No a ten sbor, to mě zajímá teda, nebo někoho z nás by to mohlo zajímat. Ty dětský sbory, tam jste se zúčastnili nějaké soutěží a... Hele, to snad ani ne, ale ved to tenkrát pan učitel Trska a byl strašně šikovný, pak učil spoustu let na gymplu. A to mě ti tak nějak jako asi dalo ten první impuls, že mě ta muzika hrozně chytla. A pak si pamatuju, že jsem chtěla, já jsem vždycky chtěla být už od malinka učitelka a nebo zpěvačka. A vlastně se mi obojí splnilo. To jsi dobrý. No? No a teď se tě zeptám takhle, ty zpíváš podle not nebo máš... Jako umím zaspívat podle not, když by to nebyla nějaká složitá linka, ale jinak jsem se vždycky učila podle nahrávky. Takže jsme fonické. No. A co hudební nástroje? Kytara. Kytara? Klavír ne? Klavír bohužel ne. Jsme byli chudí, tak kytara vítězila a to chci právě dopovědět. No a pak jsem se rozhodla, že teda bych chtěla být učitelka v mateřské škole, nebo vychovatelka, nebo něco takového. Chtěla jsem se dostat na pedárnu, ale v době těžkého komunismu se tam dostal málo kdo, buď musel být někdo hrozně talentovaný, a nebo měj mít velkou protekci, a nebo naopak být takový sociální případ, což jsem já splňovala. Neboť mi ten můj tatínek v 8 zemřel a je fakt, že to se ještě dělali. No, talentové zkoušky na tu pedárnu a... No prostě jsem se tam dostala, ale než jsem se dostala, tak jsem si říkala, tam podmínkou byl hudební nástroj. A tady pan Červený na Osvětě, to bylo ještě nad kinem Oko, vyučoval kytaru. Takže tam jsem docházela na kytaru, abych aspoň nějaký ty základy, nějakou písničku mohla zahrát a doprovodit se. No a vzpomínám na něj s láskou, protože tam jsem vlastně prvně zakusila, to mi bylo asi 14, 15, co to je, když ti lidi, když něco zahraješ na tom pódiu a zaspíváš, že ti ty lidi tleskají, protože on dělal i takový jako vystoupení jednoduchý v rámci tady, myslím, že v divadle to tenkrát bylo.
A takže ty jsi se s tou kytarou doprovázela? No a pak jsem ji studovala. Čtyři roky jsem dělala klasickou kytaru na pedárně. Ale už z toho skoro nic neumím. Pamatuju si Karulio, ale jako pak se mi to hodilo v práci, protože celý život jsem vlastně pracovala ve školství, kromě pár let. A vlastně jsem dělala v družině a teď spoustu let zpátky, zhruba 20 let dělám v mateřské školce učitelku, kde ten nástroj potřebuješ. No. Dobře. A s tou kytarou jsi se doprovázela, což tě náhodou, nemáš nějaké svoje vlastní vymyšlené písničky? To nemám. Nemáš, je ne? Fakt, že mě to vždycky mrzelo, ale totiž nějak ten čas tak plynul, pak přišla tu puberta, to víš, to už mě nezajímala, jenom muzika, viď? A nějak jsem neměla čas, nemám ho do teďka. No takže nikdy nic moc jsem nesložila, akorát na takový ty blbosti, když někdo má padesátiny, čtyřicetiny, tak vždycky celá banda složíme takovou kravinu a pak to tomu dotyčnímu vlastně zaspíváme. Dobře, já se vrátím trošku zpátky, protože tvoje osoba, ty jsi se zúčastnila soutěže v Jihlavě, Jihlavská brána, nebo já přesně nevím, jak se to jmenovalo. Zlatý řetěz města Jihlavy, ale ještě k tomu vlastně předcházely takový krajský kola. No to jsem myslela původně, To v Jindřichově Hradci jsem vlastně dostala vajgarku a první místo jsem jako vysoutěžila. A to byl takový postup na tu soutěž do Jihlavy. Hledáme nové talenty, nebo jak to bylo, už ani nevím. Prostě zlatý řetěz města Jihlavy. No a v té Jihlavě? A ještě prosím tě, doprovázel mě, to tady chci říct, protože na něj vzpomínám s láskou, pan Heřmánek, ještě starý pan Heřmánek, s orchestrem. No. Ještě tam byl Peltán, Jirka. Celý orchestr tě doprovázel? No, protože v tom Jindřichově Hradci, to bylo jako krajský, asi byli jedni z nejlepších orchestrů, takže vlastně mě doprovázeli oni. No. A aniž bychom se nějak moc znali, jo? Protože mě bylo, já nevím, kolik mi bylo, takovej 17. No. No. A dojížděla jsem do těch Prachatic, jo? Takže jo, to bylo takový. No a teda ta Jihlava teda, tam si se umístila nějakým úžasným způsobem. No, tam jsem byla první. Tam jsem byla první. No, krásný. A no, předával mi cenu ještě starý pan Malásek. Já byla v Jiříkově vidění, že nejdřív bylo takové soustředění, kde se dělala pohybovka a učili nás mluvit a dýchat, co já vím. Můj korepetitor třeba s klavírem byl pan Merta, Zdeněk Merta. Ale to já jsem vůbec tyhle pojmy ani snad nebyla schopna tenkrát vstřebat, protože já byla takový trdlo, jo. Já prostě měla ráda akorát muziku, to bylo všechno. Ale je pravda, že třeba na tu Jihlavu už mi skládal písničku Karel Peterku. Protože oni jezdívali po všech možných koutech, ještě Peterka Stefal, a hráli svoje věci. To ještě nebylo takový to úplně komerční, jak pak vystupovali i v televizi. No. Pamatuješ se ještě, jaká to byla písnička? To už ne. To už ne. No a co to nastadovalo po té hlavě teda? Dostala se nějaký nabídky? Nebo jak to funguje potom? Já nevím, je to až dost soukromý, ale já jsem v té době vlastně chodila se svým prvním mužem. A to byl takový uzurpátor, takže on moc nechtěl, abych zpívala, takže už do té hlavy si pro mě přijel. A já byla tak blbá, že prostě jsem ho dost jako poslouchala, ale přesto všechno nějaký nabídky přišly. Sice dneska se tomu až směju, ale možná by to tenkrát byl dobrý odrazový můstek třeba pro další zpívání nebo další kariéru, protože jsem třeba měla nastoupit do vojenského uměleckého souboru, ale ten byl v Praze, že jo? Takže už mi pomalu šili kostýmy a ve finále Zeman řekl, to teda ne, a já chci jenom tebe, a já blbá zase ustoupila. Ale je fakt, že těch nabídek bylo víc na Děčínskou kotvu, málo kdo už si to z těch mladých dneska pamatuje. Já ani nevím. Takže on byl muzikant taky, ale jo? On byl muzikant, no. To je právě to nejhorší. Tak on taky jezdil, jako že on to nechápal. No jo. Jo. Bylo to těžký, no.
A já vzhledem ke svému mladému věku a tomu, jak vlastně já jsem ani neměla takový ten jako mužský vzor, protože ten taťka nám odešel brzo, tak jsem prostě si myslela, jak jako asi to tak má být. No. Moje maminka mi taky moc nefandila. Já si pamatuju, když šel přenos televizi z té Jihlavy, tak mamka to nevěděla, já vlastně ani taky ne, pak mi přišly až fotky, jako z toho finále, už z toho závěrečního jako gala koncertu, tak sousedky říkali, paní Hagarová, viděla jste co, ale prosím vás, jo, takže moje maminka byla ještě vlastně o generaci starší, protože já jsem se narodila tak zvláštně, že myslela, že už je jako dáma v přechodu a pak jsem, to byla já jako třetí dítě, no, a vlastně byli jsme spolu sami, takže chápu, že o mě měla strach, já jsem to tak jako svým způsobem ctila, takže aby mě podporovala, jako dneska ty rodiče třeba ty děti podporují, to ani náhodou, jo. Tak jako měla radost, ale radši se Jano vdej, protože zpěvačky jsou všechno kurvy. Tohle to tak bylo, no. Takže jsi to jako přerušila teda jako na nějakou dobu? No, přerušila, ještě jsem se zpívala? Různě, tak vždycky jsem zpívala. Pak jsem si toho Zemana vzala, protože jsem otěhotněla a ještě jako těhotná si pamatuju, nebo než jsem otěhotněla, jsem dělala profi zkoušky tenkrát v Budějovicích, že jsem měla dvojku a já nevím, kolik to bylo, 120 korun, nebo co to není podstatný. No a ještě vlastně s jeho kapelou jsem chviličku vystupovala, tuším, v Savoji a ve Splitu a tím má kariéra v té době vlastně skončila. Jak se ta kapela jmenovala? Sinners, oni byli Sinners a jestli ještě v té době byli Sinners, já už to nepamatuju, Sinners, to už je snad 40 let. No, Sinners, no. To je hrozně známý jméno, no. Tak to se s nima zpívala? Ale chviličku říkám, prostě než to na mě bylo vidět. No. A ještě bych měla podotknout, že vlastně v době studií v Prachaticích, tak já vlastně začala folkem. Seznámila jsem se tam ještě s mojí spolužačkou, s takovým vojáčkem. A to jenom proto, že zaslech někde v kavárně, že na mě volají Hagarko. Tak se otočila, říkal, slečno, můžu se vás zeptat, jak na vás volají? Já říkám, co je ti do toho Hagarka? A on říká, já jsem Hagara. Takže vlastně měli jsme stejný jména, dokonce on pak pátral. A přes nějaký XT koleno jsme byli příbuzný. No a byl to šikovnej kluk, hrál na kytaru, byl ze Znojma a skládal písničky. No a tak jsme založili trio Červánky, folkové trio Červánky a takhle jsme vystupovali po klubech, tak to bych docela nerada na to zapomněla, protože to bylo docela hezký období za mých studentských let. No. Já bych se ještě vrátil k té hlavě. Tam jsi byla první, a tam ale byly nějaký za tebou, že jo? Zpěváci, zpěvačky, takže pamatuj si, kdo tam ale já s tebou? Vůbec, já taková... Hele, paradox všeho je, že já jsem takovej extrovert, ale v určitých chvílích furt jako mám pochybnosti a tak jako se stydím, takže ve mně se to tak jako plácá, jo. A vůbec já jsem byla šťastná, že jsem se tam dostala, ale v životě bych si nepomyslela, že vyhraju, jo. Což mě tak jako sice posílilo. No, byla jsem první a za mnou byla Věra Martinů, tenkrát ještě Věra Šolínová, no. No, takže to je ale jako krásný. Ty vzpomínky jsou na tom hezký, jako když jsem přijela domů, tak těch děkovných dopisů, já nevím, z jakých úřadů a ve škole, a tak jako bylo to krásný. No. Takže to bylo ráda na to vzpomínám. Vlastně. Jo, ten přenos byl i v televizi. Myslím, že z toho gala koncertu, kde zpíváme pak nějak společnou píseň o Havaně, ale to bylo v 77. roce. Takže to je strašně let. No a potom jsi byla s kým jsi hrála, s kým jsi zpívala? To už jsem říkala, že chviličku s tím mým prvním manželem, pak jsem jela doma. No a pak si představ, ale to teda jenom zkrátím, otvíral se Palcát nějak, nebo byl otevřený krátce Palcát a přijel za mnou, protože já bydlela v Budějovicích, jako na Rudolfově, to je taková obec nad Budějovicema, a přijel za mnou Tomáš Hubku. Hele, Jani, budeme hrát v Palcátě, pojď s náma hrát takhle po večerech ve vinárně. Takže vím, že Matouš tam byl, Tomáš Hubku, víc už si ani nepamatuju, Pepa Solařů, nebo ne, to ti už si nejsem jistá.
No, takže chviličku jsme tam nějak takhle hráli a zase nůž na krk, buď já, nebo muzika. A já jsem opět ustoupila. To prostě bylo celou tu dobu. Teď, jestli mě Zeman slyší, nebo to někdy uvidí, tak v sebe divit. No, ale tak on to sám ví, no. Takže to, ví, to byla taková, pozdě, no. To byla taková epizodka. No, měla jsem úžasnou maminku, takže ta hlídala. To jsem tenkrát měla ještě Jiříka jenom. No. A potom přemýšlím, jo, já jsem vždycky jako byla takový, trošku taková nádenní zpěvačka, trošku se o mě už vědělo, takže pak přišli třeba repmástři, jestli bych jim nahrála Mářa Maří vokály, pak přiš, takže jsem s nima asi 2-3 desky dělala, první byla v Bratislavě v Opusu, to byla moc hezká práce. Já bych chtěl ještě přivítat Pavlu Chocholovou. Ahoj. S dcerou. Ahoj také, ahoj. Ahoj. A Jany se zeptám ještě na Rapmasters, protože s Rapmasterama ty si naspívávala ty vokály a na všech těch jich? No myslím, že skoro na všech. A bylo to něco zvláštního, něco zajímavého pro mě, protože já jsem teda antiteknický typ. A když jsem se vždycky dostala do toho studia, to bylo tak parádní. Takže vlastně my jsme byli v Bratislavě v Opusu, pak v Praze v nějakých studií. A vlastně spolupráce s nimi byla fajn. Vlastně Mařík, toho znají všichni, že jo. Ještě Zbyšek Lavičku. Takže spolupráce krásná. Říkám, byla jsem takový nádeníček, ano, ale mě to vůbec nevadilo, protože tak asi se doslechli, že zpívám, tak mě oslovili, jestli bych měla chuť, já jsem chuť většinou vždycky měla. Ne? Takže to byly Rapmaster, pak jsi se zmiňovala o MIDI kapele, jo? No. Takže v MIDI tam jsi byla hodně dlouho s nima, že jo? Jsem byla 13 let, no. To bylo hezký období. No a pak byl teda Inside, soubor, kapela. To bylo snad ještě předtím. To bylo předtím, no. Taky zvláštní spolupráce s tím, že i dokonce jsem nějaký ten křest občas s nima, nebo nějaký koncert s nima vlastně uskutečnila. I v Praze v nějakým paláce, ale už si nepamatuju v jakým. Ale bohužel ten projekt trval chvilku a zase skončil, no. No to nějak, když mě oslovili z Inside, tak vlastně pak už jsem začínala i z MIDI a poznala jsem svého druhého manžela, no. Což byla pro mě velká výhra, protože jsem poznala člověka, který mi fandil. Karel. Jo? Karel. Karel, takže ještě jednou Karla vítáme. Ahoj. Ahoj. Ale jste se poznali někde při hraní jejím, nebo? My jsme se poznali vlastně v práci. Práci. A pak jsem se šel podívat na to hraní, no a už to tam bylo, že jo. To už byla ruka v rukávě, no. Protože jsem jí to přál, jako bylo to pěkný, líbilo se mi to všechno. A jak jsem říkal, poznal jsem spoustu lidí zajímavých, spoustu míst zajímavých, který bych normálně nepoznal a bylo to fakt super v období, když jsem si říkal, to čumíte, že to je moje ženská, protože fakt jako zpívala super, jsem na ní pyšel a všichni čuměli a dobrý jako a přál jsem jí ten úspěch a přeju jí ten úspěch, byl bych rád, kdyby třeba občas se někde s někým zaspívala, ale nevím s kým, jestli se něco naskytne nebo nenaskytne. Já si myslím, že se něco naskytne ještě, určitě. A když ne, vůbec nevadí. Už jsme v určitém věku a mám na co vzpomínat. Pravdou je, že už budu čtyřnásobná babička. A zhruba tak za 3 měsíce jdu do důchodu. Tox kapelou, Bedou Rauchem a no. S těma lidma okolo něj. Výborní muzikanti. Tam si byla taky nějakou dobu? Předcházelo tomu ještě to, že já jsem asi 4 roky byla doma. A přišel za mnou právě Šmidla s Bédou, hele, a ještě vlastně Pepa. Čechťa. Pepča Čechťa, no. Nechceš si s náma zabékat, tak než jsme chodili k němu domů, aspoň si zahrát, zaspívat. A pak jsme si vždycky jednou za týden
vlezli do takový, jako, do takového salonku na Hiltonu. Ved nás pan... Vidíte, už si hovno pamatuju. Hofreiter. Ne, Hofreiter, jo. Kapelník. Pan Hofreiter, kterýho jsem vlastně osobně prvně poznala a skláním před ním do dneška, kdybych ten klobouk měla, tak ho skloním. Protože to byl člověk, který mě hrozně jako učaroval svýma znalostma, takovou tu precizitou. A zkoušeli jsme opravdu takový starý, nádherný fláky, takže jsme v tu dobu byli, to trvalo 2 roky, taková garážová kapela. A já jsem poznala, co je to jazz a co jsou to opravdu takový ty starý věci. A tak jsme si tak pro sebe, pro radost prostě muzicírovali. A protože pan Hofreiter je takový technicky založený puntičkář, tak jsme si vlastně dělali i živáky. A vždycky prostě jsme si udělali CDčko, když už jsme nějaký ty písničky nahráli. Ty vlastně CDčka mám z toho Hiltonu. No a když už jsme měli ten repertoár v podstatě, já nevím, 20-30 věcí určitě, tak už nás to svědělo na těch patách a říkali jsme si, to už by stálo za to, kdyby aspoň občas jsme někde v klubu nebo někde prostě vystoupili před lidma, protože věřím tomu, že by spoustu lidí se našlo, kteří by si to šli poslechnout, ale pan Hofreiter už jako na veřejnosti nechtěl vystupovat. Tak to tak jako plynulo, buď jsme jako byli nadšení, ale už mě to tahlo. No a přišel vlastně Béda se Šmidlou, že teda hrajou v tom Toxu a že ta Hanka odešla a ať to zkusím. Já říkám, já nevím, ale já prostě nechci hrát jako otrok jako do té doby, protože už jako jsem unavená, nechci ponocovat tak často, kdyby to bylo třeba 4x do měsíce. No a tak jsme se domluvili, no začalo se zkoušet a to jsme společně hráli s těma Tox, že tím to bylo Tox, ano. Kovo svicilo, ano. A pak bylo a, X. Tak. Tak jsme hráli, já nevím, 2 roky. No a s úctou vzpomínám na kluky Řeřichů, protože to jsou muzikanti úžasní, zpívají krásně vokály. Jako to, co jsme udělali, ten repertoár na ty různé zábavy a tak, byl fajn, ale kapela ještě musí být taky nějaký manažer, který se o to stará. A prostě v té kapele nebyl nikdo, kdo by nabízel, obcházel třeba školy nebo ptal se, nebo takže vlastně my jsme hráli sem tam a kapela, která nehraje, to prostě nemá cenu, takže to tak jako vyšumělo pomaličku a skončilo. No, kluci zaplať pánbu se chytli, hrajou s Richardem a moc jim to přeju, protože na ně vzpomínám s úctou. No a já jsem doma. No, ještě nejseš doma, ještě ne, protože ještě mezi tím se objevily Střelácký čaje po 50 jo, a víc letech. Jo. Kde tak jsme tě to... teda taky viděli, no. Že taky vlastně hostuješ, nebo, jo, tak... nebo si tě někdo taky... Jako vlastně dokonce s Toxákama jsme tam ještě, ještě vlastně vystupovali, pak Matouš mě asi 2x oslovil, no. Tak to jo, tak jako občas, když si zaspívám, je to milý. Představa
tak jako občas bych si třeba zaspívala i dneska, ale to občas jde velice těžce vymyslet. Dneska, jo. Teď ne, teď ne. Tady momentálně ne, ale ne, a takhle, to jde těžko dobře, vymyslet. A máš teď něco, nějaký plán, nebo teď momentálně tady ty dny něco? Úplně si volný noze jako? Vůbec nic, to není, tady ty dny, to už je poměrně dlouho, ale tak jako v tom povědomí asi trošku těch táborských bardů jsem, ale už jsem zřejmě opravdu v tom muzikantském důchodu a to už tě pak třeba, když ta kapela není zajetá a vlastně neznáte se a teď zase cvičit ten repertoár, když víš, že je to třeba jenom na jednu akci, to mi přijde skoro až zbytečný, jo. No, tak je to takový prostě těžký, no. A navíc ono asi u těch chlapů je to jiný, že ty prostě tou muzikou furt, že jo. My jsme se třeba mockrát dohadovali i právě s tím Šmidlou a s Pepčou Čechťou, no pak on měl ten úraz, takže vždycky je to takový naše snění, scházíme se do dneška vždycky jednou tak za měsíc v hospodě, říkáme si klub Pamela, kde si jako říkáme nějaký plány, ale už dneska vím, že jsou to opravdu jenom takový, aby jsme si udělali radost, aspoň i toho stolu, no. No, takže, zase jsme se dozvěděli spoustu věcí. Já ti přeju, ať tě zpívá hodně dlouho, protože já si myslím, že ještě si úplně neskončila. Já doufám, no. Kdo vlastně někdo nejde, kdo si tě vyhledá a kdo tě přemluví k tomu hraní. Jsem rád, že jsi přijela s Karlem. Karel, no to já taky. Nechtěl se do toho angažovat, no. Takže jsem strašně rád. Já jsem konec konců taky ráda, i když si myslím, že co jste zpovídali na těch různých jiných rozhovorech, ty opravdu muzikanty, který do dneška hrajou, tak já jsem taková trošku malá hvězdička v té společnosti, ale mám radost z toho, že jste na mě nezapomněli. No. No tak jo. Takže děkuju Karlovi. Není zač. Děkuju Janě. Jarošku, děkuju taky. Ahoj. Ahoj. Dokáží lej v každém věku.